Zdravím, tady je iPhone.cz a u tohoto videa bych vám chtěl představit trik, díky kterému se můžete dostat do kteréhokoliv iPhoneu nebo iPadu se systémem iOS 8 a vyšší. Což je docela problém například u iPhoneu 4S, kdy už nebude mít nový update na jakýkoliv nový iOS, prostě skončili na iOS 9, na kterém to jde také a tím pádem se do iPhoneu můžete hacknout a můžete vidět všechny fotky a všechny kontakty, které v něm jsou. Jediné, co k tomu potřebujete, tak je být připojený k Wi-Fi a mít zapnutou Siri na tom daném iPhoneu nebo iPadu. Nic víc, nemusíte znát telefonní číslo, nemusíte znát nic. Takže já jsem tady vzal iPhone. Je úplně jedno, jestli máte jenom Touch ID, nebo jenom kód, nebo jaký kód, šestimístný kód, vlastní kód, to je úplně jedno. Vlastně, když tady zkusím, tak kód mi nefunguje. A pokud nevíte zrovna telefonní číslo nebo FaceTime toho daného mobilu, tak stačí se zeptat Siri. A to takto. Siri, who I am? Sorry, I didn't get that. Siri, who I am? You're asking me, Matt? A tady se vám zobrazí přesně telefonní číslo, na které můžete zavolat. Takže poté si to voláme z druhého mobilu. Nyní nezvedneme ani nepoložíme mobil, ale dáme zprávu a vlastní. Nyní zapneme službu VoiceOver, a to opět pomocí Siri. Siri, turn on VoiceOver. Okay, I turned on VoiceOver. Nyní budeme střídavě poklepávat dvakrát na řádek komu a jednou na klávesnici hned za sebou. Může to nějakou chvilku trvat a zabrat pár pokusů, ale jakmile uvidíme, že se nám levá lišta vysune, budeme vědět, že jsme byli úspěšní. Ano, teď se nám vysunula nabídka a my víme, že jsme byli úspěšní, takže opět můžeme vypnout VoiceOver. Hey Siri, turn off VoiceOver. A nyní, když začneme klepat na klávesnici, vidíme, že se nám už zobrazují kontakty. No, tady jsou kromě kontakty, takže ve videu budou kontakty zakryté, ale vpravo vidíme, že u některých je jíčko jako informace. Když teda na tento kontakt přejdeme a poté dáme vytvořit nový kontakt, zobrazí se nám úplně nové políčko pro vytvoření nového kontaktu a nyní už stačí kliknout na tlačítko přidat fotografii. Vybrat fotografii a tada, jsme ve fotkách. Já jsem tady dal schválně nějaké neutrální, ale když se kouknete, můžeme listovat fotkama. Úplně všemi. Je tady všechno. To je asi konec dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte like nebo odběr a těším se na vás u dalšího dílu.